dlouho jsme se takhle pěkně všichni pohromadě nesešli. A já jsem se rozhodla opět bojovat o čtvrtou hvězdu, ano. Jo! Chceš dělat transformaci s bandou neschopných zevů? Jakých zevů? Jsme ambiciozní hotel, Jiřino. Takže nejste jeho vystě. Díky, například. Co to je? Ten lid tak nejede. Musíš nadskočit. Komediální seriál Čtvrtá hvězda od 6. ledna na Jedničce.